Již brzy by měla být zahájena dlouho plánovaná dostavba západní části botanické zahrady hlavního města Prahy. Po jejím skončení se bude ke skleníku Fata Morgana přicházet po venkovních schodištích. Nový vstupní areál do botanické zahrady se bude nacházet přímo pod skleníkem Fata Morgana. Ročně očekáváme, že jim projde okolo 150 tisíc návštěvníků, takže to není rozhodně málo. Součástí nového areálu bude bezbariérový vstup, pokladny, toalety a restaurace, která v zimních měsících nabídne i slunou terasu. A zejména také pohodlnější přístup pro návštěvníky se specifickými potřebami. Nedílnou součástí tohoto projektu je i nové pěstební zázemí, část botanické zahrady, kde se budou napěstovávat rostliny na nově vznikající expozice, ať už to budou trvalky, letničky nebo různé cibuloviny, krásně kvetoucí potom v celé zahradě. Začátek stavebních prací je v botanické zahradě naplánován na přelom tohoto a příštího roku. Dokončená by měla být zhruba za rok a půl, ale očekávám a doufám, že to bude již na konci příštího roku, tak aby jsme novou sezónu začali kompletně v novém. Vybudování nového areálu vyjde magistrát hlavního města Prahy na 105 milionů korun. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.